This should be interesting. Zdravíčky, dobří lidé, vítá vás zpět Biohazard Joker.cz u dalšího módu na Mafii. Už zase se vám to vyspoilovalo samo, že jo? Ano, samozřejmě pokračujeme v Police Mission módu 3. A jakože ten mě opravdu zachytne, já jdu rovnou do toho, ten máte dokonce i intro, jo, pozor. A jestli si jako vybavíte, co to je za melodii, když budu držet hubu. Čtěte. Znáte tu melodii, ne, od někud. Jestli jste hráli, nebo jestli jste viděli moje let's play na Max Payne 1 a 2, tak vám ta melodie asi něco řekne. Ano, je to ústřední melodie z Maxe Payna. Tamhle máte popis toho, já to nestihnu už přečíst. Detektiv Jack Florenci dostal od šerifa speciálnu misiu najít tajné dokumenty ukryté v podze. Tam to zase chybí, že jo? Jako vždycky v Mafii, nevím, proč jsou utnutý takhle titulky vpravo. Šerif povedal Jackovi o dokumentov, no jasný, tak jste si přečetli hezky. Tady like Bauhaus nabiju. A dobří lidé, jak už jsem předesílal v minulém videu na Mafii, v tom Police Mission modu 2, tady, jako když jsem to hrál poprvé, tak jsem si říkal, ty vole, tady po mně půjdou nějaký duchové. Oni tam po vás potom jdou duchové, jako u konce té modifikace, ale tady je to zatím normální, tady je to prostě jenom nějaký rádoby vampíři, tady, no super, tady se skočíme ze schodů. Tady musíte prostě počkat vždycky několik vteřin, než se vám otevřou další dveře. Teď si můžete klidně jít udělat kafe, jo, než se tu něco stane. Připijím. Teď to tu zlověsně bliká, jak v Nezvratném osudu. Co mě to tu najednou sejme, nějaká cirkulárka, nevím. Tak už se tu otevírají nějaký dveře. Tak už můžeme dál, je jako do té doby nemůžete, jo, než se tady otevřou ty dveře, takže sorry, jako, vím, že... To byl nějaký nový hřev, ne, toho... No. Ty vole, já jsem zmáčkl F-ko, já jsem zvyklý, dobří lidé, dávat F-ko pro baterku v jiných hrách, já mám tady F-ko na alternativní střelbu. No to je opravdu paráda, Tome. Máš, co máš ty, co ty máš ty chudáku, jeden levnej, Call Detective speciál, no to se bude hodit, opravdu. Jdeme dál, tady zase, jo, tady zase nemůžete otevřít, že jo, tady prostě furt nějaký strašidelný zvuky vás tu lákají, jasný. Slyšíte to, jo, takový to rau, já nevím, odkud to vzali, to je fakt jak trošku, tohle je trošku Max Payne, že jo, Max Payne všeho všude byl taky ten, ta jednička byla taková trošku strašidelná, ona i ta dvojka, je to film noir, jo, to je Max Payne 1 a 2, nebo game noir v tomhle případě, ale tady už se rozsvítil, takže můžeme dál, no ne ještě, jo, aha, jo, teď teprve, o, zlověstné zvuky, opravdu to patří do Mafie. A trošku mi to připomíná Maxe Payna, jo, už jenom tím gameplayem. A co ty tady jako černý vzadu, co ty tady naštelovaný, abych tě mohl sejmout? Cože? A čo to bylo, jako tohleto zakouzla, jako se převtělil do té zdi? Tak, model Smith & Wesson. Tadle ta první část je jako ještě relativně v pohodě, máme furt jako... Co to tu chrastí řetězy nějaký čerti? Never mind, jdeme tady, už máme otevřít, no ne, tady počkej, tady budou ještě vampíři, myslím. Tady normálně nějaký vampír skurvený vstal z hrobu, že jo? Jako proč, protože proč ne? Model Smith & Wesson Magnum, tady jsou rakve. Ale fakt mi to připomíná, jako v tomhle ohledu mi to připomíná Maxe Payna 1, byly tam taky jako takový podivný zvuky, že jo? Ale je to takový... No jo, je to takový situovaný jako do takového noir stylu, no. Já až budu hrát já LA Noir, tak sebereme dokumenty, počkáme si tady, až se sem portnou nepřátelé. Tady se doslova jako zjeví, zrodí se tu z čistého vzduchu. Z řídkého vzduchu se zrodí nepřítel, tamhle bude mít brokovnici. Tak, výborně, to jsem pořešil. Čo jsi měl ty kolta? No, nepotřebuji si doplnit zdraví, pak budeme mít stejně, myslím, stovku, ale hej, když už tu ta lékárna dole je. Dobrý je... A už bacha, tady nějaký ničivý hlasivkový hudby tady jsou. No, vidíte, tady mi to ani nevíme, ani není animace tý, toho braní lékárny, tady je to prostě, že máte stovku najednou. Proč je to taková stresující hudba, když se tu stejně nemáte nad čím stresovat, jo, tady... Tak sebereme brokovnici, když nám to bude víceméně na epitel. Tybe, kam si hodil tady tu brokárnu? Já vím, že jsi měl, ne? Nevrav, že ne. Tady za rohem už asi nikdo není. Tak, první polovina tohohle toho módu je docela lehká. Dostáváme se do poloviny druhé. Nejhorší je, že vy, když uděláte
jakoby, když teď umřu, tak půjdu třeba odsaď, jo, předtím byste šli od začátku úplně, ale jako nejhorší je tu čekat vždycky na ty skripty, jak tu máte vždycky to blikání, jo, těch obrazovek, těch světel tam a takový ty strašidelný zvuky, to si tu musíte přetrpět všechno, ano. Molotovův koktejl budu za chvilku potřebovat. Tady nemůžete třeba prostřelit tohle, jo, to prostě není průstřelný. Jo, viděli jste, jak taky do toho střelil. Tak, výborně, no už mi ubral 21% zdraví, to oceňuju, Bobe. Prohledej mrtvolu, otevři ty dveře, ale on nemůže. Ty jsi měl kolt 1911, ne? Tam někdo teď klepal. No teď si tu musíte vždycky, když umřete a začínáte znovu, tak si musíte počkat, oni si ty dveře otevřou sami, jo, dokonce. Tady to bliká, jo. Je to hezký, ale chtělo by to checkpointy trošku častější, přitom jak je to těžký, ta modifikace. Tak se otevři. Come on. No, samo, já jsem nic nemáčknul, jo, opravdu. Vystopuji vraha, tady nahá Michelle, že jo, z mafie původní. Tak. Tady to je myslím taky hudba, zase z Maxe Payna 1. Teď zase to rourácení tam za těma dveřma. Tadun, tadun, tadun. Jo, tohle je hudba z Maxe Payna 1. Zase klepe někdo na dveře, to prostě natočili do toho nový zvuk, jak někdo klepe na dveře. O, dobrý den, pane. Tak, vymřete, pane. Ještě nikdo neměl brokárnu, co tady má, jo, tady je jeden hned za tím rohem. On je, ta postava je špatně nasazená, takhle já ho nesejmu. No, už mi ubírá, co já ještě přes tu zeď? Jako why? Proč přes tu zeď, baklažáne? Ty jsi měl koldy 1911, navel ho sem. Tady je taková finta, tady je jeden cápek s... S brokárnou jsem chtěl říct. On většinou býval zalezlý tady za tím rohem, jo, já jsem ho tu vždycky, mě odprášil, protože byl vždycky zalezlý za rohem. Ježiši, co to tu je zase, a jo, zhasínání světel, to taky znám, no, tady v tom modifikaci. Taky miluju tohleto, miluju to, opravdu, že jo. Musíme počkat, až se rožne zase, já se teď jako neorientuju, tady nemáte prostě baterku, jo, takže, sorry jako, doufám, že na mě teď někdo nevlítne tady. Tak, teď se rožlo. Tak, ty se zase zhasne samozřejmě, ano, typické, to je klasika. A pak po vás jde opravdu jeden duch, jo, takový ten neviditelný muž a on myslím, když vás dostane, tak je, že musíte jako, on vás zabije jako sám od sebe. Jo, odprášil jsem ho takhle, to se mi vydařilo. Teď jdu sem takhle, zase dveře se otevřou za chvilku. Beru brokárnu, já myslím, mám už pumpu, ne, jsem mu tam sebral. Jasný, tady zase hrozivý zvuky se dějou. Mám si už sebrat to, tu lékárnu. Já teď půjdu na toho bose, já mám 44. Mám si sebrat tu brokárnu, teda lékárnu. Brokárna, lékárna, who cares, je to všechno stejný. Nasledujte krev, jak v Outlastu. Teď doufám, že tohle to dám. Doufám, že to dám, tohle toho jsem odprášil, to ano. Tady někdo bude, ne, tady nikdo nebude. Brokárnu beru, no, máme maximum. 44% zdraví, no to mi vravte. Jo, tady musíme zase počkat. Už tam ale kropil, že jo, kropidlák jeden pochcípanej. Tak, jak si pondám teď tohohle toho, mi řekněte. Já počkám, až se otočí. Počkám se, až se otočí, no s tou brokovnicí, já nevím. On je blbý, že on je tam nastavený na vás, aby do vás střílel a vy na něj ne, takže... Takže to budu muset riskovat. On má kol 1911, ten se bude určitě hodit. Tyve, on se neotáčí, tenhle ten. Tak, dobrý, ale máme 30% zdraví, to se mi nelíbí, to se mi nepáčí. Tak, Tommy Gun a klíč. Takže tady asi dál nemůžu, ne. Já si asi jdu doplnit to zdraví, hele, příležitost dělá zloděje, jdeme doplnit Tyve, už se tam něco děje, nějaký fekál porno s Thompsonem. Tyjo, dobrý, tady ještě nikdo není naštěstí. Seberu takhle preventivně 70% zdraví. Tyve... Já to nechci zakřiknout, já neříkám nic zatím, dobří lidé, zatím nic neříkám, jo, tady se beru Thompson a brokovnici si chci nechat, pumpu chci, ty vole, pumpu chci, molotovu zahodím, nepotřebuju, tohle nepotřebuju, Call Detective Special, tak, seberu Tomíka, seberu klíč, vystupuj vraha, ano, tak, ten je tady, otevři, tak, je, kam je otočený, jo, sem. Počkám, až se bude nabíjet, pak na něj naběhnu zblízka brokárnu a naperu mu broky do kožichu.
Tak, výborně, vrah je mrtvý, pokračuj dalšími dverami. Já si tady napřed s dovolením znárodním Thompsona, ano, děkuji. Kam si hodil toho Thompsona? No to, to mi vinčuj teda, no proto. Tak, tady dveře jsou zablokované, uteč pryč z ukrytu. Teď se vám, tamhle je zase neviditelný muž, jak ho vidíte, jo, takže, jo, viděli jste toho ducha. Tady musíte počkat. Doufám, že mě to teď nezabije. Tady mi bude najednou skřípa... Jo, tady už mi píská do ucha. Jakmile vám začne pískat do ucha, musíte rychle utíkat, nebo vás to zabije. Na to už jsem jednou tady doplatil. Tak, jakmile to píská, musíte rychle běžet. Tak, zpátky na povrch, tam, kde jsme začínali, ano. Tady myslím už nikdo není. Tyve, zase se zhasíná tady samo, děkuju, danke, herr doktor. Tak, dobrý, o další odprášený, naštěstí už tu nejsou žádný... A co ty tam jako si nalítnul na pána? Je, už se zase zhasíná tady. Co, kdo si to hraje s těmi světly, denverští mustangové? Kdo si to hraje se světlama? Kdo si hraje s těmi světly? Je to Bar Brady? Nebo Jimbo? Nebo denverští mustangové? Kdo si to hraje se světlama? Samaritáni? Jestli jste viděli první série South Parku, cením, tam to bylo tohleto. Tady už nikdo není, no dobrý ľudia, no neverím, já jsem to dal bez ztráty života, tuhle modifikaci. No holy fucking shit. Ne, ale kdybych to hrál, kdybych to, koniec, ono je tohleto slovenská, tahleta verze, ale nevadí, já si zahraju jakoukoliv modifikaci, i kdyby byla anglická, i ruská taky, ale musela by být prostě napsaná ne v azbuce, jo, chápete? No dobří lidé, na poprvé, když jsem to hrál poprvé, tuhle modifikaci, tak jsem myslel, že u toho chcípnu, jak tam vždycky, vy umřete, já myslel, že u toho doslova chcípnu za tím monitorem, vy tam prostě umřete v tom, ale potom musíte čekat vždycky u toho skriptu, než se to stane, ten skript, to trvá třeba jako půl minuty, jo, to vždycky u toho zešedivíte. No ale dobří lidé, jako nechci se chvástat, nechci se chlubit, ale my jsme to dokázali, Tome, vyšlo to na první dobrou. Tyve, já mám strach, co se mi dneska stane, jako takový štěstí jsem ještě neměl při nahrávání. Teď se mi ukáže třeba, že nenahrává zvuk nebo něco takového a já si odstřelím hlavu. Ne, dobří lidé, to ne, to bych vám dal třeba zvuk z kamery, nebo bych to nějak dodatečně domluvil, ale ano, dobří lidé. To je další modifikace, jak jsem už říkal minule, pro další nějakou modifikaci tam zajebejte aspoň tak 100 lajků, když to uděláte, bude třeba do měsíce další video z Mafie, když ne, tak třeba za 2, za 3 měsíce, uvidíme, jak se mi bude chtít. Pokud se vám teda, doufám, že se vám to, tento pád líbil, protože no, já jsem se u toho ani moc nezapotil, jako, já už jsem to bral tak nějak sportovně, jako když umřu, tak to budu dělat celý znovu, ale ne, v pohodě docela. Takže pokud se vám líbilo, víte, co máte dělat, ty lajky jsou tady tahačem u těch modifikací. Lajky, komenty pište, povzbuzujte mě, jak můžete, plnými doušky to tam valte. Pokud se vám líbí celá moje tvorba, víte, co máte dělat, odběr, jděte na moji facebookovou stránku a tak dále. U příštího modifikace se na vás budu těšit, zatím tedy čus. Jsem Rudy Giuliani, dělejte, co vám poroučím. Jsem Rudy Giuliani, dělejte, co vám poroučím.